Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alisček. Moje jméno je Honza Březina a máme tady oblíbený měsíční sumář, což znamená ohlednutí za březnem. Původně jsem to chtěl udělat venku, vyběhnul jsem, začal jsem točit, začalo pršet pořád, to počasí není nic moc, takže to budete mít tentokrát tady vevnitř. Je tady neuvěřitelný chaos, protože zrovna balím na odlet, ale vy to určitě zvládnete se mnou. Takže když se ohledneme za březnem, tak byl to měsíc, kdy jsem byl relativně hodně doma. Byl jsem jenom na jedné cestě na Islandu na 10 dní, což se neuvěřitelně povedlo. Nádherný počasí, polární záře vyšla. Super, za mě parádička. A potom jsem byl tady v Čechách, takže jsem stihnul spoustu aktivit kolem kurzů a podobných záležitostí. Takže udělali jsme celkem 13 Apple a Adobe kurzů, což je úžasný. Čtyři z toho už byly a ta osobní efektivita s Apple produktem, který jsem vám představoval a chtěl bych vám poděkovat, ten, ten zájem. Ta odezva byly úplně fenomenální, vůbec jsem to nečekal. Díky moc a jsem rád, že se ty kurzy líbí. Máme za sebou čtyři workshopy a dalších osm jich máme naplánovaných, takže to je, to je něco obrovského. A v rámci toho, že jsem byl doma, tak se nám podařilo vyhlásit nový workshop pro Final Cut Pro X. Takže pokud stříháte na Macu a chcete se posunout někam dál, vřele doporučuji. Já tam budu jenom jako pomocný lektor, protože moje práce ve Final Cutu je hodně specifická, rozhodně nevyužívám všechny funkce, ale Kamil je stříhač, který udělá 200-300 projektů za rok ve Final Cutu, což je neuvěřitelná zkušenost. Takže pokud se chcete naučit s Final Cutem, vřele doporučuju. Zároveň jsem stihnul tři webináře, jak pro iSetos, tak pro iPure, což je příma. Stihli jsme jenom jeden meetup, což mě mrzí. Mám meetupy rád, ale já jsem tady posledních 14 dní dělal tátu mámu, musel jsem se starat o rodinu. takže meetupy zase příště jo, to, to, bohužel jako nemůžu stihnout úplně všechno a protože jsem byl doma a protože s váma hodně komunikuju a tak díky sociálním sítím vzniknul úžasný projekt. 20. září vyrazíme do Kalifornie a udělal jsem speciální program pro e -ovce, nebo pro milovníky technologií, jestli chcete. Protože kromě toho, že navštívíme Apple, budeme jak v Apple Parku, tak One Infinity Loop, tak Apple Garage, a nebo třeba muzeum počítačů, a tak nás čeká San Francisco, a včetně třeba USS Hornet, Chtěli bychom zkusit na Vandenberg Air Force Base vyfotit start kosmické rakety Delta Heavy, což je úžasný, to by mohla být docela jako velká záležitost. Chceme na Mohave na letiště, do Los Angeles, do SpaceX. Chceme do muzea vědy v Los Angeles, kde je raketoplán. Chtěli bychom do studií, do Hollywoodu, pokud to vyjde, tak bychom se chtěli podívat i na Miramar Air Show do San Diego. Takže obrovský program pro mě teda jako splněný sen. Jsem rád, že jsem našel stejný blázny jako jsem já. A mimochodem máme tam ještě dvě volné místa, takže pokud vám tohle připadá jako něco úchvatného, mrkněte na web a můžete se přidat. A asi ty dvě místa dlouho nevydržej, ale, ale tohle je akce, na kterou se jako opravdu jako mega hustě těším. To bude, a to bude takže ten, ten březen byl sice hodně v Praze, ale byl hodně hektický, spousta věcí, a jsem za to rád. Za březen jsem stihnul 9 videí, což je takový můj standard, to je fajn. Dosáhli jsme na 8,5 tisíce odběratelů, takže ta desetitisícová hranice, přátelé, už se pomaličku blíží, ještě to ještě nějaký měsíc asi bude trvat, ale do prázdnin to dáme spolu, já tomu věřím. A co je důležité, vrátili se zpátky příjmy z inzerce už jsme zase někde na té 100 dolarové hranici, což jako jasně nejde se tím živit, ale mám radost toho, že ten únorový výpadek se zpátky vrátil jako do normálu a spolu třeba s příjmama za ten kurz je to super. Tentokrát jako to vyšlo i ekonomicky jako opravdu pěkně a já jsem za to vděčný. Jsem strašně vděčný za vaše reakce pod videama o novém iPadu. Jsou dvě, schrnutí, porovnání s novým iPadem a, a, potom ta praktická zkušenost, že jsme jeden koupili do redakce iPuru, tak jsem to natočil rychle, natočil jsem to v době, kdy jsem neměl zrovna moc času, takže jsem tady dlouho do noci vždycky jako špekuloval. Ale stálo to za to už jenom kvůli těm komentářům a, diskuzi a kvůli tomu, kolik lidí to zajímá. A jsem rád, že tohle to všechno vzniklo. Na březen jsem neměl žádný předsevzetí, takže můžu s klidným srdcem říct, že jsem neselhal v plnění předsevzetí, tak bych to rád změnil a na duben už bych zase s tím předsevzetím přišel. Možná si pamatujete, že kolem nového roku jsem vyhlásil, že bych rád trošičku schodil a ta váha šla k dolů, pak se nějak ustálila, což je fajn, že se nevrátila nahoru a teď bych chtěl udělat další krůček dolů, takže bych chtěl v dubnu mnohem víc běhat, než jsem běhal doteď aby ten výdej energie byl přece jenom trošičku větší, bude to výzva, protože vlastně hned zítra ráno odlítám do Indie, proto tady ten chaos, protože zrovna balím techniku a tak dále. A z Indie se vrátím do Prahy jenom na pár dní a pak hned letím na Havaj, takže ten program bude hodně nabitý. Já zkusím si tam vyčlenit místo a běhat, takže držte mi palce. Loni vlastně touhle dobou jsme se připravovali na půlmaraton, který jsme dali, tak letos půlmaraton nebude pražský ale chtěl bych zase trošku zapracovat na té kondici, abych se cítil líp, takže na, na duben moje předsevzetí je tohleto. Rád bych pokořil 9000 sobou hranici v počtu odběratelů u YouTube kanálu. Bude to těžký, protože mě čeká hodně náročný program na místech, kde to s internetem není tak jednoduchý, takže pokud by se mi nedařilo publikovat videa z Indie, tak slibuju, že minimálně na Instagramu v Stories vidíte, jak Indie vypadá. Slíbil jsem ještě videa o Islandu, tak to zkusím natočit minimálně jedno zítra v Helsinkách na letišti, protože letíme přes Helsinky, tak to budete mít takový jako double cestovatelský, tak jsem na to zvědavý. A budu se zase těšit příště u videa na skladanou. Přátelé, já běžím balit, díky moc za vaší přízeň, díky moc za ohlasy na videa a zase se uvidíme. Mějte se. Čau.